Takhle nějak my si tady žerem. Sice jsou to věci prošlý z kontejneru, ale nevadí. Nádhera. Ještě tady, jo. Tady sushi, který stojí normálně 10 euro a tady to všechno po pěti. No, no. Velký obchodňáky mají dost peněz. Tady to je náš parking. Tady každý den vydělám aspoň 15 Ček.